Sčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10, strana 39. A nad třetím cvičením vidím rámeček, který nám připomíná, že sčítání dvojciferných čísel můžeme provést i písemně, čili pod sebe. Pojďme se podívat na animaci na video, která nám to přiblíží. Takže příklad 28 plus 24 není zapsán vedle sebe, ale pod sebou. Pěkně jednotky pod sebou a desítky také pod sebou. Tak, kde začneme? Začneme ze zadu od jednotek a pozor ze spoda nahoru. 4 plus 8 rovná se 12, jak se to tam vejde? Dvojku napíšeme k jednotkám, ale jedničku nebudeme psát nikam, jenom takhle malinkou, protože ji přidáme k desítkám a počítáme 1 plus 2 plus 2 rovná se 5, a to je 5 desítek, takže pětku napíšeme po desítky. Takže zopakujeme, sčítáme nejdříve jednotky, čili začínáme odzadu, ze spoda nahoru. 4 plus 8 rovná se 12, dvojku zapíšeme k jednotkám, jedničku připočteme k desítkám a nyní desítky ze spoda nahoru. 1 plus 2 plus 2 rovná se 5 a zapíšeme po desítky. Takže to jsme si ukázali a podíváme se do třetího cvičení. Tak vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak jdeme na to tak. Od jednotek tam bylo a ze spoda nahoru. Takže 8 plus 3 rovná se 11, zapíšeme jedničku pod jednotky, desítku přidáme k desítkám. A ze spoda sečtu desítky. 1 plus 2 rovná se 3 plus 6 rovná se 9 mám provést zkoušku správnosti. Pamatujete? 63 plus 28 rovná se 91. Jak provedu? Ano, očítáním, když očítám ze zadu. 91 minus 28 rovná se, no a my to provedeme písemně. Takže 91. Při odčítání tady musí být minus. 28. Podtrhneme. Neříkáme plus, je to odčítání, říkáme, a kolik chybí do 8. A kolik je 1? No, tak to nejde, protože jednička je menší. Já si musím pomoci tím, že si půjčím desítku. Takže 8. A kolik chybí do 11? 3. Výborně. Ale tu desítku, co jsem si půjčil, vrátím k desítkám. Sem, dám ji sem k té dvojce, takže jedna plus dvě rovná se 3. Ale pokračuji dál v počítání. A kolik je 9 a 6? 63. Toto číslo a toto číslo se shoduje, takže bychom měli mít pravdu. Tak, ještě jdeme počítat. Ze spoda nahoru. 6 plus 6 rovná se 12, dvojku jednotky zapíšeme pod jednotky, desítku k desítkám. 1 plus 4 rovná se 5, plus 3 rovná se 8. Zkouška správnosti, takže výsledek je 82. Od něho odečtu 46 a počítám. 6, a kolik je 2? Nejde. Musím vždycky dopočítávat k vyššímu číslu. 6 a kolik je? 12. Půjčil jsem si desítku. A 6 je 12. Když si něco půjčím, vracím. Vracím to desítkám, protože to byla desítka. Vrátím to ke čtyřce. 1 plus 4 rovná se 5, ale dopočítávám a kolik je 8. A 3 je 8. 36, 36, výborně. Myslím, že jsme počítali správně. Zkusíme ještě jeden příklad. Tak jo, tak je to na sčítání 9 plus 2 rovná se 11. Jedničku zapíšeme, jedničku připočteme. 1 plus 3 rovná se 4, plus 5 rovná se 9. Tak, zkouška správnosti 91 minus 39. Tak, 9 a kolik je 1? Nejde, 9 a kolik je 11? A 2 je 11, vrátím. 4, protože jsem to vrátil, tu desítku ke trojce, 1 plus 3 rovná se 4 a kolik je 9 a 5. Tak, no já si myslím, že jsme počítali správně pro jistotu řešení, vyskočilo nám tam a máme všechno dobře, takže počítejte další příklady a tady na další stránce jsou ještě další. Procvičujte a určitě se naučíte písemně sčítat dvojciferná čísla.